Nie. To je. Co to je? Tam jsou čísla různé. Jo. No. To je lepší, že? A měřit? Zaměřit. A vyfotit. Jo, ukáž. Les si vyfotila. Normálně z tebe bude fotografka asi. Jo. Yeah. Ještě? Můžeš zmáčknout. A měří. Zaměř, ano. Počkej, já do toho koukátka se musíš podívat. Tak, vidíš? Jo, yeah, vidím. No, rozmazaný tatínek. A měří. Adel, pojď.